Čus, já tě zdravím u tohohle videa, ve kterém se trošku vystřelím z Nikči Segry. Nikči Segra má teďka narozeniny, no a je teďka se svým přítelem u nás doma. Tak mě napadlo, že si z ní trošku udělám srandu a pozvu si fejkovýho přítele. No, tak se za nima pojedeme podívat a trošku je překvapíme. Jsem zvědavej, jak bude Míša reagovat, no a hlavně její přítel Peťa, jak bude reagovat. Snad nedostaneš přes držku. Snad ne, no. OK, takže tohleto je Míši přítele auto a tamhle už nám přijíždí fejkovej přítel popřát k narozeninám. Prej chrápou, jo, takže jsem na to fakt zvědavý, bo jsem to tam zjistit a prej chrápou, takže to bude asi dobrý šok. Ledu. Zaklepej, ujem, nefunguje zvone. Dobré. Jo, je. Zlatuj se. Jo. Ahoj. Ahoj, já vůbec nevím, kdo jsi. Jak, nevíš, kdo jsem? Nevím. Překvapení, máš narozeniny. Včera? No, tak jsem přijal trošku později. A kdo, já vůbec nevím? Jak, nevíš? Nevím. Se stýkám už delší dobu, ne? Cože? Já nevím. No. Nestýkáme. Mamka to asi nebude vědět, že jo, ale tak my už se stýkáme delší dobu, že jo? A kde, jako? No tak. Se scházíme, jezdíš ke mně. Já nevím, já myslím, že to nějaký... Tak si to vezmeš ode mě, jak jsi to už koupil. Zaděkuji. Já myslím, že to nějaký tvůj kamarád. Není, že jo. Já nevím. Tak tady mám. Děkuji. No. Aha. Jak nevíš, nevím. Nevím. Tak už se stýkáme skoro půl roku. To není pravda, já mám tady přítele. Chodí. Máš přítela? Jo, mám přítela. Všech si o něm nic neříš, vůbec si nic o něm neříš. Čau. Co? Tady co? Co? Nevím. Co to je? Já nevím, kdo to je. Tak já jsem jí přel popřát, tady má nějakého kluka. Já nevím, co ty chceš. Jaká? Ty jsi zbál tohle to. Co tady chceš ty? Co ty tady chceš, vem si to. No a co? Ani se zavři a odejdi. Jo, ty spíš se sebera odejdi, ne? Co děláš? Co já dělám? Kdo seš? Běž do píči! Sorry, kámo, je to prank! Je to prank, bráko, je to prank! Je to prank, sorry! Ty vole! To je David a... Ty vole, to je Peťa! Kámo! Jo, to je pro tebe. Kámo, sorry! Ty vole! Nice! Ty vole, soráč! Ty vole! Ty kráso! Já tohle jsem však kupoval já, tak si to zase vemu, jo? Ne, já si dělám srandu. Ty vole, sorry kámo, já už jsem to odčeral na tím přeročil. Já jenom poslouchal úplně, co je. Jo. Ty kráso. So dark you cannot see who I'm riding with. Diamond glisten all up in my watch, can't tell what time it is. Diamond clusters all up in my watch, they got you blind as shit. I tied a beat up, then I fuck it, yeah, I'm on some violent shit. Woo!